Eisler měl opravdu mimořádně rád, a to byl Franz Eichhorst. V roce 1941, kdy je jeden nejdražších vůbec obrazů, co si Hitler kupoval, vlastně rekord drží Josef Torak se sochou zpět. Ale musíme si uvědomit, že tohle byla jediná jako éra v historii nebo v dějinách člověka, kdy... Nemyslíte, že to není letní motiv? Víte, já teda historik nejsem, já jsem jako stavař, ale tohle, když uvidíte a máte jako v ruce aspoň jako částečně důkazy, že to existuje, tak si myslím, že každýho novináře to musí prostě jako vzrušit minimálně jako z hlediska toho fenoménu. Jako fenoménu. Vy jste, ne, já jsem jiný, já jsem Já mám tohle ještě...